Welcome to Dinos Chapman studio. This is where we make all of our work. As you can see, it's a long, lengthy processes which we have lots of assistants to help us with. Because over the years, working on with such detail, we've become slightly blind, and so we can't see anything anymore. So these figures we cast and we paint them. Dinos Chapmanovi patří k generaci 90. let britského umění, takzvané Young British Artist, která poprvé výrazně na se upozornila v roce 1998 na výstavě Sensation. Do té generace vedle nich patří i další autoři jako Damien Hirst, Tracy Emin, a v podstatě celá ta generace znamenala poměrně velkou renesanci umění v Británii. Oni vlastně už od 90. letech pracují s takovým zvláštním ikonografickým systémem, kde si vybrali určitě globálně jasné, zřetelné symboly, ať je to logo McDonald's, nebo obuvy Nike, nebo smajlík, nebo hákový kříž, a vytváří určitou jako ikonografii současnosti, kde ty věci neodkazují primárně k tomu svému vlastně prvotnímu významu, ale stávají se obecnějšími symboly současné civilizace počátku 21. století. We're interested in the idea of industrial genocide. I mean, if we're interested in the idea of the teleology of the Enlightenment, the National Socialism is a waypoint on any kind of examination of what that means of that trajectory. You know, the idea of civilized conduct, the idea of humanity as the ascendant humanist mantle of all time and all, the idea of industrialization, and the ideas of rationality, of beauty, aesthetics, the notions of sublime, all of these things are embodied in the moment at which industrial genocide could make the world, I mean, its proposition is to make the world so utile, to turn everything into something which had some practical advantage to it. So one person's life is worth one person's death. These kind of notions of equivalence about labour, production, that even death is robbed of its surplusness. There's no surplus, everything's turned into something which is usable. That for us is rather than this being some kind of psychotic blip in history, this is the actual embodiment of the notion of enlightenment. This is what the Nazi ideology represents to us. I mean, after all, they were the first recyclers. We have lots of figures and animals and cross-mutational variants and pigs' heads. Some of them we actually just make ourselves. These are we've made these figures ourselves, the snowmen and things that sometimes you can buy them as toy soldiers, but we buy them and we change them, move them around and manipulate them to be what we want them to be. So, obviously you can't buy pre-made emaciated figures, so we have to make those ourselves. You can't buy skeletons, so these we make ourselves. You can, on the other hand, buy Adolf Hitler. Oni vlastně přišli s touhletou jako lehce provokativní tezí o nacistech jako prvních recyklátorech, ale ukazuje se, že vlastně ta fascinace tou recyklací, tou možností nebo nutností něco využít, a o kterém bychom mohli říct, že je vlastně v pořádku, protože to je šetrný k přírodě a tak dále, ukazuje určitou vlastně možnost nějaký totality v myšlení, a že vlastně ta možnost plýtvání je jednou jako z takových vlastně důležitých věcí nebo důležitých hodnot moderní civilizace. Použití těch symbolů nacistických, v tom jejich případě není nějaká jako prvoplánová kritika nebo reflexe druhé světové války, ale je to spíš určitý upozornění na to, jakým způsobem to naše vnímání určitý symboliky jakoby zdegenerovalo, a jak vlastně my jsme stále méně schopní vlastně dešifrovat určitou tu symboliku. So this is mainly what occurs in this room. We have other works of art being produced as well at the same time. There's an Unholy McTrinity, which is Ronald McDonald, McJesus Christ, and Hamburglar. Where? McDonald's? I've been to McDonald's many times. And what do you like? I really like filet fish. I like it because it tastes of plastic.
It's nice. Commensurable armée de temps. My jsme se vlastně na téma Franze Kafky dostali v těch diskuzích s Jakem i Dinosem velice záhy, protože jejich krátký film Organ Greidemanky vlastně s tím motivem přeměny pracuje, takže mě samozřejmě zajímalo, jestli to je náhodné, nebo jestli nějaký vztah k Franzi Kafkovi je. Náhodné to nebylo, oba dva, především Jake, jako to dílo Kafky znají velice dobře a citovali celou řadu vlastně dalších motivů z Kafkových povídek, třeba v Kárném táboře a další, které se nějakým způsobem v tom jejich díle jako projevily a byly reflektovány, i když to třeba není úplně na první pohled, ale dá se říct, že Kafka jako je velice důležitou součástí nějaký jejich jako ideový zásoby. Yes, transformation or involution or metamorphosis is very important in the work. I think the thing that's interesting about the notion of metamorphosis is that it's something that changes from one thing to another rather than one thing being rather than some kind of original creation of something. So the idea of mutation implies that the momentum is already inherent in the thing. This is a little contamination box. We're not really that happy with it at the moment. We can kind of work on it and do stuff. Yeah, it's going to have paintbrushes and paints in here so that the viewer can become active. It just needs more work on it, and it's not really there yet. I v těch mutujících obětích tam je to spojený vlastně ještě s Freudem, psychoanalýzou a vlastně v těch 90. letech to reflektovalo i ty diskuze o genovém inženýrství, různých jako umělých bytostech, možnosti vědy vlastně vytvořit z buňky celého jedince a tak dále. A oni to vlastně dováděli do nějaké absurdní situace, jak by to mohlo vypadat, kdyby vlastně i v tomhletom případě došlo k nějakému omylu nebo k nějakému prostě nemístnému pokusu o vtip nebo něco podobného. Je to, myslím, úplně přirozená součást současného výtvarného umění, práce s již existujícím dílem. Oni to pak dovedli ještě dál, když koupili v roce tuším 2006 nebo 2007 konvolut údajně akvarelu Adolfa Hitlera a vlastně přes ty vlastně poměrně banální jako díla nakreslili duhy a hvězdičky a bublinky, takové jako psychedelické motivy. A vlastně to, co si ten divák vlastně díky tomu autorovi, tedy Adolfu Hitlerovi, bral od počátku jako něco základně zásadně nepřijatelný. Oni tomu dali vlastně úplně jakoby extrémně jinou rovinu. When you look at Hitler's work, he would say makes Rothko's depression and Hitler's madness look like a drop of water in an ocean, considering the impact of what happened in terms of the expression of his personality, if that is actually the case. You'd have thought that Hitler's work would be jammed with pathological symptoms and indexes of total, complete fucking madness. And yet, when you look at them, they're benign. There's nothing in them. They're flat, empty. They're not the vehicle for any kind of, interactive description about what it is to look at a work of art and to understand the madness of it. V té chvíli byli napadáni jak ze stran vlastně odpůrců nacismu nebo neonacismu. Bylo jim vytýkáno, že vůbec tím, že pracují s tím Hitlerovým dílem, takže vlastně to dávají nebo nějak legitimizují. Na druhé straně neonacisté je napadali, že vlastně zničili ty autentické výtvory jejich oblíbeného hrdiny. Takže oni vlastně se tím dílem dostali vlastně do palby, která na ně šla z dvou zcela odlišných stran, ale podařilo se jim něco, co se jim podařilo v jejich kariéře už mnohokrát, a to je otevřít diskuzi. It's one of the sculptures for Prague. It's not quite finished yet. I think this is going to be called the inside of the clown's pocket. It's a
It's a slightly more colourful version of the sculpture we made for a show in London. Called Dinos Chapman. So this will be surrounded by Nazis, maybe aghast by its colourfulness. Yeah. Ta tvorba je natolik bohatá, tam jsou dioramata, manekýni, kresby, obrazy, fetiše, instalace. Možná, že vlastně se mi vybaví právě ta bohatost, ta mnohost a ta vlastně bravurní zpracování všech možných technik a technologií, do kterých se pustí. The reason we decided to take on such a huge variation of materials, a huge spectrum of working processes, is to avoid the idea that there would be some residual sovereignty, some residual autobiographical method by which we make our work. In other words, what that means is that we can become as not us as possible by making different works in different materials, which means to say that the idea of making the work, the expressiveness of our making work by our hands is absolutely of zero value to us. Tam, kde jiní mlčí, tak tam oni mluví nahlas, nebojí se nějakým způsobem jasně pojmenovat určité věci i za cenu, že budou obviňováni ze všech možných jako úchylek a perverzí. V situaci, kdy ten divák nebo ten novinář hledá pouze nějakou senzaci nebo nějakou provokaci, tak v té situaci oni několikrát jako velice ostře zasáhli ty novináře, třeba jako vyhodili z ateliéru nebo byli velice jako na ně drsní, a to vedlo vlastně k tomu, že v těch bulvárních médiích se začalo o nich psát jako o těch bad boys.